Dámy a pánové, dobrý den. A dneska se budeme bavit o Kia EV6 a softwarových updatech. Jak jistě víte, tak Kia, jako kterýkoliv jiný elektromobil, má spoustu věcí, které se musí řešit softwarem. A software toho auta je opravdu klíčový, hlavně tedy u elektrického auta. Kia má dva softwary. Jeden má uzamčený a druhý má odemčený. Ten uzamčený se týká právě ICCU jednotky, BMS jednotky, termomanagementu baterie, řízení motorů a podobně a podobně. A tenhle ten systém si uživatel nemůže updateovat sám a musí to dělat servis. Ten druhý je otevřený a ten se týká hlavně infotainmentu, mapových podkladů, nových funkcí, zlepšení funkcionality a zlepšení komfortu a tak dále, tak dále. Je jasné, že výrobce nedá všechny tyhle ty věci najednou, protože prostě a jednoduše se vyvíjí nějakým způsobem ta zpětná vazba i od zákazníků a výrobce na to potom reaguje právě těmito updaty. Podle mých zkušeností má Kia dva tyto updaty. Jeden je zimní a druhý je letní. A možná byste v této fázi asi očekávali, že když už to dělají co půl roku, takže se zaměří na věci, které trápí uživatele tohoto vozu. Věci, které jsou na různých fórech, věci, které ty lidé reportují přímo do servisu a servisy potom na importéry a importér to dává do automobilky. A možná byste očekávali, že na těchto věcech Kia bude intenzivně pracovat a v těch softwarových updatech to bude řešit. Já osobně vnímám momentálně tři takové palčivé problémy, které mě u tohoto auta trápí. Ta první věc se týká otvírání auta. Například nabíjím a přicházím ke konektoru, abych ho vypojil. V tu chvíli se auto odemkne, ale ono se za 5 sekund zase zamkne. Takže já vyndám ten konektor, zastrčím to všechno a k autu přicházím, které už je ovšem zamčené. Nechápu automobilku, jak může nechat ten interval jenom na 5 sekundách. Ale dobře, i kdyby to nechali na 5 sekundách, protože za 5 sekund vám to někdo určitě ukradne to auto, tak když přijdu tomu autu podruhé, tak se už nic neděje. Už to prostě je zamčené natrvalo. Takže já budu muset udělat tady tohle, abych to odemkl. Nebylo by třeba lepší, kdyby Kia udělala nějaký jezdec uvnitř toho infotainmentu a řekla, hele, je to teďka na 5 sekundách, pojď si to posunout třeba na 30, anebo si to udělej, jak potřebuješ. A to by byl takový jako zajímavý update a já bych vlastně mohl si to nastavit podle sebe, tady tohleto. Když už teda to takhle funguje, nebo respektive nefunguje. Problém už není v tom jenom, že se ty kliky otvírají a tím pádem se ničí neustále. Ale problém je v tom, že já už potom přicházím k tomu autu a ono se mi už neodemkne znovu. Takže cokoliv dělám z hlediska nabíjení toho auta, když přijdu k tomu autu, tak vlastně to za 5 sekund se opět celé zamkne, ale už se to znovu přes ten klíček neodemkne. Jediná možnost je zahrábnout někde do kapsy a otevřít si to přes ten klíček manuálně takhle a potom už to drží odemčené třeba, nevím, 20 sekund, 25 sekund. Jo? Takže tohleto bych ocenil jako fakt dobrou věc. Když máte automatická světla, tak může třeba pršet úplně brutálně tak, že vlastně ty stěrače lítají ze strany na stranu a vlastně nedokážou ani setřít ten příval vody. A stejně při automatických světlech se tato lišta zadních světel vůbec nerozsvítí. Já mám naštěstí teda červené auto, takže ono to možná jde vidět lépe než třeba šedé auto v takovém hustém dešti. Ale je fakt, že se vám to prostě a jednoduše nerozsvítí, zůstane to zhasnuté. Co by bylo zajímavé a co by mohlo fungovat, že já bych si v nastavení světel mohl říct, že chci i při klasickém denním svícení mít rozsvícenou tu zadní lištu. No to by nebylo vůbec špatné. Prostě a jednoduše bych si nastavil to, aby to bylo celé bezpečné. Pokud už teda Kia nedokáže rozsvítit hlavní světla, když naplno jdou stěrače. Ostatně upřímně řečeno, to je tak triviální záležitost. Když prostě jdou naplno stěrače, rozsvít zadní lištu pro jistotu. To neznamená, že 30 minut se pohybujete v myčce třeba a podobně. A i kdyby, tak to vůbec nevadí tomu. Prostě a jednoduše tyhle ty věci by se opravdu do těch updateů hodily. Pojďme se podívat dovnitř. Ta další věc se týká kondicionování baterie. Už jsem o tom několikrát mluvil.
Je to v podstatě o tom, že tady máte nějaké nastavení EV. Původně to fungovalo jako takzvaný zimní režim. Teďka to funguje tak, že ta baterie se začíná před nabíjením oteplovat, pokud splníte nějaké podmínky, například, že baterie má přes 37%, kdy při tom začátku vyhřívání, že zadáte do navigace, že chcete jet na vysokorychlostní nabíječku a podobně a podobně. Výsledek je, že byste měli začít nabíjet vysokými výkony a proudy už při tom, když přijedete na nabíječku, ne že ta nabíječka bude postupně tu baterii oteplovat sama a tím pádem vy budete ztrácet svůj drahocenný čas. Mělo by to fungovat? Mělo. Nefunguje to. Já vám ukážu proč. Navigace, když dáte vyhledat, já třeba odtud bych chtěl jít na Ionity, tak si napíšu Ionity. Možná by to udělal každý, že jo, takhle. Tady mi to ukazuje nějakou moji oblíbenou nabíječku a to nechme být, já si dám jenom vyhledat Ionity. A vyhledá mi to všechny Ionity v Berouně, Nupa, Kilovosice, Výhlavě a tak dále. Já si dám třeba, že chci jet do Jihlavy, anebo možná, jako, možná třeba Beroun jako dáme. Nastavíme to jako cíl. A předpokládal bych, že teďka za splnění těch podmínek, máme 54% na baterce, se začne ta baterie postupem času při přibližování k té nabíječce vyhřívat. Přátelé, nestane se vůbec nic. Nenastane vůbec nic, nezačne se to vyhřívat, nic takového. Vy musíte udělat jednu věc, dát navigaci, blízké body zájmu, dobíjecí stanice, poblíž cíle, to už je čtvrtý krok mimochodem, a tady 0 metrů od toho původního místa je 350 kW nabíječka Ionity a stavíte jako cíl. A teprve poté se začne ta baterie vyhřívat. Jasně, je to prostě něco, co je hodně špatně. Myslím si, že by bylo fajn, kdyby to opravili v té aktualizaci, v tom updateu. Víte, co by bylo zajímavé? Kdybych měl nějakou výseč, jedna část by byla modrá, druhá červená, mezi tím by byl nějaký jezdec, a já bych si tu baterii mohl předehřát sám. Normálně bych si mohl zapnout předehřívání baterie, stejně tak, jako třeba to má nová Kona, nebo jako nový software u Enyaqu. Já bych viděl, jak se ten jezdec postupně přibližuje k tomu červenému poli a i kdyby výrobce řekl, já my to nechceme nechat na uživatelích jako tak dále, tak by to mohl kdykoliv teda jako vypnout v případě, že by se to do toho červeného pole dostalo. Úplně triviální záležitost, protože to vyhřívání tam skutečně funguje. Ten hardware na to je připravený a jde jenom o update toho softwaru. Očekávali byste to u půlročního updateu softwaru taky? Já si myslím, že ano, ale pojďme se teďka podívat, jaká je skutečnost, jaká je realita, co všechno je updateováno. Nastavení, obecné, informace o systému, změny a novinky. Tak, první takovou změnou a novinkou v tom softwarovém updateu, který po půl roce vydali, součástí této aktualizace je také nová funkce s názvem slevové akce v okolí. Ta bude během navigace na displeji ukazovat zajímavé slevové akce. OK, takže teďka v této fázi si řeknete, dobře, je to sice blbost, dali to na první místo, ale možná, že budou měnit právě ty věci v rámci dalších bodů té aktualizace. Druhá část té aktualizace se týká automatického zavírání oken, včetně střešního na vjezdu do tunelu za účelem zamezení pronikání vzduchu z tunelu dovnitř vozidla. Já teda nevím, do jaké míry v moderním autě s moderní klimatizační jednotkou si otvíráte okna při jízdě, ale pro Kia je to tak důležité, že to dala na druhé místo toho celého zimního softwarového updateu. Mimochodem, malá poznámka, stejně to nefunguje, když dáte takzvaný mod tunelu, to znamená, že se vám zavřou ta okýnka a spustí se vám vnitřní cirkulace vzduchu, abyste nemuseli dýchat ty věci, které jsou z těch fosilních aut, tak to funguje asi tak, že se to jako zapne, ale už se to nevypne. Třetí věc, a to už si říkáte, OK, teďka to přijde, teďka konečně bude něco, co je podstatné pro to auto a co mi tak zlepší komfort. Ne. Vyzkoušejte novinku. Sbírku zvuku přídoly 3, za níž stojí hudební režisér a tak dále. Takže opět, jako si řeknete, sakra, tak pokud tohle bude mít 10 bodů, tak je to fajn. Jenže ono to je třetí ze 4 bodů. Nevím, do jaké míry, možná spousta z vás chce, očekává, že v dalších updatech budete mít nové zvuky přírody a že nebudete už poslouchat teda svoje oblíbené skladby z mobilu, než že nebudete poslouchat své oblíbené rádiové stanice, ale že skutečně celou dobu posloucháte zvuky přírody 3.
Možná. Ale taky to není ono úplně. Jediné, co mi tady přijde zajímavé, je nové EV menu v doprovodném okně. Tím pádem vlastně máte informace o toku energii v jednotlivých částech toho auta nebo na jednotlivých systémech toho auta, což je docela fajn. Zajímavé je, že když to dáte do běžné nabídky, když dáte třeba EV a dáte si tady jako to přidružené okno, ty widgety, tak to prostě nefunguje. Není to tam. Jediné, kde to funguje, je, že se přepnete do mapy a tady už to vlastně vidíte. Tady vlastně je jako velice pěkné, to se mi hodně líbí. Spotřeba elektřiny, jednoznačné symboly, motor, klimatizace, elektřina, vyhřívání baterie a mění se to v průběhu toho, jak ten systém jakoby operuje. Tady potom vidíte, jak se to začíná měnit, jo, že se tady začíná ten motor, tady si teďka dám klimatizační jednotku třeba úplně naplno a tím pádem se mi začne fungovat jakoby ten split té klimatizace. To je jediná věc, která mi přijde taková zajímavá. Takže opět Kia zklamala a opět je to na stejné úrovni laxního přístupu, nezájmu o to, co trápí uživatele. Klasika prostě u nich. To je asi všechno. Dejte mi do komentářů vědět, co si o tom myslíte. Možná dělám někde chybu já, možná ty updaty fungují úplně jiným způsobem, anebo zjistíme něco, co jsem doteďka nevěděl. Já budu jenom rád, protože to auto se tím pádem vyvine podle mých představ, takže když jsem něco opomněl, tak mi to dejte vědět. Zároveň chci říci směrem ke Kia, která to stejně nebude na to koukat, protože Kia Motors v České republice prostě jsou, pro mě jsou to naprosto ignoranti a lidi, kteří absolutně nejsou schopni něco zlepšit, jo? Upřímně teďka to říkám. Ale chci říct směrem ke Kia, lidé nemají problém potom migrovat mezi značkami. Lidé, kteří mají Porsche, si koupí klidně Teslu, lidi, kteří mají Mercedes, si koupí Hyundai, nebo lidi, kteří mají Kia, si potom koupí něco úplně jiného, třeba NIO. Takže já bych očekával, že ta značka se bude vyvíjet, že prostě se rozvine ty jejich služby a že z toho produktu časem, díky těm updateům, udělají něco, co bude hodně konkurenceschopné i do budoucna. Ale jak vidíte, tak co udělali, jsou slevové akce, nové zvuky přírody 3 a zavírání oken v tunelu. OK, jako tohoto mi jako velmi hodnotný update po tak dlouhé době nepřijde. Kdyby to dělali co týden ty updaty, tak mi to nevadí. Ale že to udělají po tak dlouhé době a mají tam stejně pár takovýchhle nesmyslů, které vlastně k ničemu nejsou, tak to mi na tom vadí nejvíce. Já vám děkuji za pozornost, kterou jste věnovali tomu videu a musím říci, že dneska jsme po dlouhé době udělali úplně šílenou věc a točili jsme na mobilní telefon. Takže pokud se vám to i přesto, že jsme točili na mobilní telefon, líbilo, tak budu jenom rád. A musím říci, že dnešní technologie mobilních telefonů, hlavně třeba iPhone 15 Pro Max, jsou úplně někde jinde. A možná jste sami zjistili, že na to jde normálně točit, že ten výstup kvalitativně nezaostává za tu technikou, kterou normálně používáme. Mějte se moc hezky a s příštím videem se těším. Na viděnou.